Napadlo vás někdy, jestli máme v České republice nebo v historii Československa nějakého kanibala? Co se světa týče, kanibalů je poměrně dost a samozřejmě asi všichni jste aspoň minimálně jednou v životě slyšeli o Hannibalu Lecterovi, byť je to fiktivní postava vytvořená ze směsi několika právě reálných kanibalů, ale máme nějakého takového u nás v České republice? Tohle to byla otázka, kterou jsem si já sama položila taky, protože se snažím každý týden pro vás vybrat nějakým způsobem zajímavého nebo specifického sériového či masového vraha. A dneska se mi podařilo, skoro náhodou, ale podařilo se mi najít právě jednoho kanibala, ačkoliv to nebyl takovej kanibal, na kterýho možná jste zvyklí právě tady z těchto seriálů a filmů, nebo ze zahraničí. Ale jedná se o Ladislava Hojera. Ladislav Hojer byl velice duševně pofidérní člověk, muž, který během let 1978 až 1981 znásilnil a zabil 5 žen. A my si povíme všechno o jeho životě od začátku až po jeho dopadení. Ahoj a vítejte u dalšího dílu Vražedné mysli. Jak jsem uvedla, dnes se budeme vlastně pohybovat v 80., 70., 80. letech a budeme mluvit o Ladislavu Hojerovi. Zase je to jeden z takových těch chutných vrahů, který je sadisticky sexuálně motivovaný. A jak jsem předeslala na začátku, je tam i trošičku náznaku kanibalismu. I když, jak říkám, nečekejte, že to bude nějaký Hannibal Lecter, ale mezi kanibaly ho rozhodně můžeme zařadit. Ladislav Hojer se narodil 15. března v roce 1958 do standardní pražské rodiny. Bohužel jeho začátek života nebyl úplně ideální, což vás asi úplně nepřekvapí. Má ještě mladšího bratra. Bohužel jeho otec poměrně brzo v dětství Ladislava zemřel na rakovinu, takže mu trošičku chyběl už od začátku takový ten mužský vzor. Jeho máma se podruhé vdala, asi aby nahradila ten chybějící mužský vzor v rodině. Bohužel během Ladislavova základního vojenského výcviku tak sama zemřela taky na rakovinu. Takže poměrně brzo se Ladislav stal prakticky sirotkem a neměl nikoho, kdo by mu dával takový ty mantinely, kdyby mu řekl, prostě tohle to se nedělá, tohle to se může dělat. Prostě ty rodiče mu evidentně chyběli. Celý život Ladislav žil v Praze. Dokonce stala se taková zajímavá věc na tu dobu, kdy měl mladšího bratra. A jak jsem říkala, oba dva teda byli sirotci, protože přišli o oba dva rodiče. Ale ta zajímavost, aspoň jak to bylo prezentováno, byla v tom, že dostali byt v Motole. Takže tam bydleli vlastně dva mladí kluci, což na tu dobu evidentně nebylo úplně standardní. Ladislav nebyl, jak se říká, nejostřejší tuška v penálu. Tady tohleto přirovnání mi vždycky přijde strašně vtipný. Ve škole mu to úplně moc nešlo. A samozřejmě částečně na tom bylo i fakt, že měl IQ asi 88, což je tak na hranici takový ty mírný retardace, takže studoval zvláštní školu a po dostudování zvláštní školy tak se vyučil sklářem a tuto práci dokonce i vykonával. Jeho okolí ho popisovalo jako poměrně tichýho, nezajímavýho, nekomunikativního člověka, takovýho ňoumu. Jedna jeho spolupracovnice ze sklárny tak přímo řekla, že byl takovej trošku jako takový trochu debílek. Ladislav byl takový klasický, typický samotář. Nevyhledával žádný kamarády, nevyhledával společnost. Samozřejmě, co se týče komunikace s ženskýma, tam to bylo totálně úplně mimo. Sam nedokázal si sám moc najít žádnou ženskou, ale během dospívání ho ženy začaly samozřejmě přitahovat, ale v kombinaci s tím, že vůbec netušil, jak má normálně komunikovat s lidma, natož ještě s ženskýma, tak to pro něj bylo takový složitější období. A během tohoto období, plus samozřejmě to, že neměl nikoho nad sebou, kdo by mu prostě řekl, hele, tohle to není úplně standardní, takhle se nechová, neviděl nikde vlastně jakoby tu interakci mezi těma rodičema, kdy ty děti drtivý většině právě pochytávají ty základní komunikační schopnosti a jak se k sobě ženská s chlapem chovají, tohle to on prostě neměl a evidentně mu to velmi chybělo. Takže když se rozhodl, že prostě chce mít ženskou, tak si ji nebyl schopen najít normálně. Dokonce i v případech, kdy se seznámil s nějakou ženou, zázračným způsobem, a potom prostě už došlo na to, že by potom rande třeba šli spolu někam do
jejího bytu, tak on najednou prostě jakoby spanikařil, vycouval ze situace a vůbec jako nechtěl mít nic společného s těma ženskýma. Trošku netradičně začneme dneska s těma vražnama od konce, protože lehce netradiční byl fakt, jak se vlastně na všechny ty jeho vraždy přišlo. Jak jsem zmiňovala v úvodu, v celkově zabil nebo přiznal se k vraždě 5 žen, ale říkám přiznal se k vraždám 5 žen, protože policie ho vlastně zatkla v roce 1982 za tu jeho úplně poslední vraždu s tím, že je to jeho jediná vražda. A on teprve potom sám začal postupně říkat všechny ty detaily ohledně jiných vražd a začal se vlastně přiznávat k těm ostatním. Jeho první obětí byla Eva R. Nezjistila jsem příjmení, bude nám muset stačit aspoň takhle. Takže Eva, bylo jí 29 let a už byla potřetí vdaná ve svém věku a vypadá, že byla poměrně, jak to říct, taková jako aktivnější, co se týče vztahů a sexuálních vztahů, protože vlastně ten den, kdy teda Ladislav napadl a zabil, byla zrovna v kině, vycházela z kina, kde byla se svým manželem a z toho kina odešla dřív, aby mohla na dosteveníčko se svým milencem. Bohužel pro ní ten její milenec si schůzku na poslední chvíli rozmyslel, takže proto se ocitla na ulici sama. Tenhle ten útok se stal v noci z 1. na 2. listopadu v roce 1970 v Děčíně. A jestli si pamatujete, říkala jsem, že Ladislav byl čistý Pražák, že žil v Praze, takže Děčín sice není daleko od Prahy, ale přece jenom furt to není Praha. Takže kde se Ladislav vzal v Děčíně? Podle svých vlastních slov se vydal na výlet do Děčína, aby poznal krásy světa a pohlednul se po nějaký ženský. Tohle přesně byly jeho slova. V Děčíně vystoupil z autobusu, který jel až do Německa. Tam se rozhodl prostě koukat se, jak říkal sám, po Děčíně a po nějaký ženský. A právě v Děčíně na nábřeží Labe narazil na Evu, kterou srazil do křoví, tam ji uškrtil a chystal se jí znásilnit. Nechci moc generalizovat, jak to u těch prvních útoků sexuálně motivovaných vrahů dost často bývá. Už tady ten celý akt, který se stal před tím znásilněním, ho natolik vzrušil, že nebyl schopen toho sexuálního styku s tou teď už mrtvolou. Takže pouze nad tou mrtvolou onanoval a potom před odchodem taky zastrčil do genitálií kopřivu. Neptejte se mě proč. Když se tahle ta první vražda vyšetřovala, tak bohužel ten život a ty všechny možné vztahy, které ta Eva měla během svého 3. manželství, udělali trošičku paseku policistům, protože to chvilku vypadalo, že to mohl udělat její manžel nebo jeden z těch jejich milenců, ona jich měla víc naraz, měla spoustu vztahů. Navíc objevili se lidi, kteří se k tomuto útoku přihlásili, jakože ho udělali oni, i když to vlastně fyzicky neudělali oni. Svou druhou oběť Ivonu S., které bylo 25 let a byla to studentka medicíny, zabil Ladislav ve vlaku R770, který jel z Prahy do Ústí nad Labem v ranních hodinách 9. února v roce 1980. Hoyer byl v té době vojákem základní vojenské služby, takže teoreticky vůbec neměl co dělat v nějakým vlaku mezi Prahou a Ústí nad Labem. Bohužel, ale povedlo se mu nějakým způsobem udělat si opušťák, aniž by o tom oficiálně někdo z vedení nebo z toho velení věděl. Takže se vydal prostě vlakem do Ústí nad Labem. Opět asi další výlet. Ivonu si vybral už na peroně, kdy zahlídl prostě pěknou ženskou, pěknou holku mladou. Když se potom během cesty zvedla, že půjde na záchod, on se strašně nenápadně zvedl a že půjde za něj na ten záchod, samozřejmě tam byla zamčená, ale to pro něj nebyl absolutně žádný problém, obyčejným klíčem si odemčel. Jestli jste někdy cestovali upřímně vlakama Českých drah a nic proti Českým drahám, ale drtivá většina rychlíků dneska vypadá úplně stejně, jak vypadala v 80. letech, takže ty zámky na těch záchodech fakt nejsou nic moc. A spolu s tím, jestli jste někdy na tom záchodě byli, ten záchod je strašlivě maličkatej, tam se sotva člověk otočí. Docela se divím, že se tam dokázal vmáčknout za ní. Když se za ní vmáčknul, uškrtil jí 2 prsty a její vlastní šálou, netuším, jak to udělal, prostě nějakým způsobem jí zaškrtil a že jí znásilní, ale velice rychle si uvědomil, že v té malinkaté kabince jako to je fyzicky prakticky nemožný, takže zase pouze
onanoval nad jejím tělem, potom vzal její kozačku, z nějakého zvláštního důvodu vyhodil tu její kozačku z vlaku, pak zase za sebou zavřel, šel si nenápadně sednout zase zpátky do vlaku, dojel pěkně do Ústí nad Labem, tam vystoupil a počkal si na další rychlík zpátky, asi za 2 hodiny, který jel do Prahy. Její tělo bohužel našli až při úklidu vlaku, když dojel do cílové zastávky. Hned začalo samozřejmě vyšetřování a svědek si všiml právě nějakého takového hodně štíhlého mladého vojáka, který trošičku jakoby pofidérně dost pospíchal z vlaku pryč po tom peróně. Plus samozřejmě se zkontrolovali všichni ti cestující. Celkově bylo 47 cestujících v tom vlaku a 46 z nich měli bez problémů mohli identifikovat a vycházelo to na to, že ten 47. je teda tady tenhle ten voják. Problém byl v tom, že Hojer měl bohužel alibi na ten den a to je to, co jsem zmiňovala. Byl pořád voják základní vojenské služby a jelikož nějakým způsobem víceméně utekl z toho útvaru, aniž by požádal oficiální opušťák a evidentně se dokázal vrátit na útvar dostatečně brzo, aniž by si toho někdo všiml, že byl pryč, takže měl poměrně dost slušný alibi, včetně vlastně potvrzení od velení, že byl celou dobu na kasárnách a že rozhodně nemohl sedět v tom vlaku, aby někomu ublížil. Všechno vyšetřování se tak by zase zamotalo, protože dokonce za ten útok a za tu vraždu tak policie vyšetřovala zaměstnance Českých drah, ne teda toho, co jí našel, ale jinýho, který byl takovej asi zvláštní. Navíc tady tenhle ten zaměstnanec Českých drah tak trošku blbě řekl svým kolegům, že doufá, že ten celý případ tak se rychle vyšetří, což trošičku zvedlo podezření, že jako proč bych chtěl, aby to bylo rychle vyřešený, nechtěl bys, aby to bylo správně vyřešený, takže to bylo takový pofidérní, bohužel celý tenhle ten tlak, a to nejenom ze strany policie, ale hlavně ze strany médií, protože tenhle ten útok byl velice medializovaný, tak vedl k tomu, že tenhle ten jejich původní podezřelý, my víme, že s ním neměl nic společného, tak pod tím tlakem po jejich pohřbu, kterého se mimo jiné také účastnil, tak spáchal sám sebevraždu. Pak je tu jeden útok na ženu, která je bohužel dodnes neznámá. Jí bylo jí něco kolem 25 a 35 let a asi s největší pravděpodobností byla slovenské národnosti, protože ten útok se stal v srpnu v roce 1980 v Košicích. Opět se Ladislav vydal během své vojenské služby na dovolenou, tentokrát teda do Košic za kamarádem a rozhodl se, že si tam zase trošku najde novou, pro něho asi trošku přítelkyni. Rozhodl se pro vycházku k Ružinské nádrži, která byla poměrně dost opuštěná kvůli špatným počasí. Byla tam jenom jedna jediná žena, právě tady tahle naše neznámá, která seděla a pozorovala prostě přehradu. Hojer se tentokrát ani nesnažil s ní navázat nějaký rozhovor, prostě hnedka po ní skočil, ze zadu ji začal škrtit a evidentně ho to tak moc dostalo, že během toho škrcení tak ejakuloval, tím pádem už pro něj ta ženská, i přesto, že ji zabil, tak postrádala smysl, protože už ji znásilnit nemohl, takže se potřeboval pouze zbavit toho těla. Ovázal ji drátem, zabalili do nějakých igelitových pytlů, zatížil kamenem a hodil do té přehrady. Když už u té přehrady seděla, že ať ji nemusí tahat nikam daleko. Protože to byla bestie, bestiální, tak ještě i přesto, že bylo podle všeho špatný počasí, se rozhodlo, že si po tom, co jí tam hodil, tak ještě zaplave, takže si pěkně zaplaval, relaxoval a zase odjel zpátky pryč. Tělo této neznámé našli až o rok později, 11. října v roce 1981 chataři úplnou náhodou, kdy prostě evidentně se nějakým způsobem uvolnilo od toho kamene a vyplavalo nahoru. Dokážete si představit, jak asi vypadá, nebo možná si ani nechtějte představovat, ale tělo po roce ve vodě rozhodně nevypadá hezky. Slovenská policie se samozřejmě snažila vyřešit tenhle ten případ, snažila se identifikovat, ale dodnes nebyla bohužel schopna tuhle tu slečnu identifikovat na nic víc, jenom na to, že i s největší pravděpodobností je to Češka nebo Slovenka kvůli druhu oblečení, který měla na sobě, protože nikdy neprodělala žádnou velkou operaci ani neprodělala žádný dentální operace, tak policie neměla prostě nic, na základě čeho by ji mohla identifikovat. A bohužel dodnes, jak jsem říkala, tahle ta žena nebyla identifikována. Takže kdyby se tady k tomhle útoku a téhle vraždě sám Hojer později nepřiznal, tak
by tenhle ten případ vlastně nikdy nebyl vyřešený. Tato další vražda je asi nejhorší podle mýho názoru. Hoyer si opět vyjel na výlety, je to něco, co se velice často opakuje, řekla bych, že je to skoro až jeho takovej součástí modus operandi. Co dělá? Tentokrát se vydal z Prahy do Brna. Bylo to 30. ledna v roce 1981 a Hoyer si prostě opravdu užíval klasický turistický výlet po Brně, kdy se coural celý den po Brně a koukal se prostě na památky. Až potom asi kolem 3. hodiny raní, tak teprve začalo se v něm zase probouzet ten jeho pofidérní put. Na ulici tak si všiml poměrně atraktivní 18-letý slečny, která zrovna byla na tramvajové zastávce a vracela se z plesu místní zoo. Jsem nevěděla, že brněnská zoo mývala svůj vlastní ples, nebo myslím, mývá do dneška, to nevím, ale přijde mi to zajímavý. Byla to Ivana M. Zaútočil na ní, odtáhl si ji do parčíku, tam se jí pokusil znásilnit, ona se samozřejmě bránila, toho asi naštvalo, tak jí pobodal, tentokrát si vzal sebou i nůž, takže jí pobodal a taky zaškrtil. Tím bohužel neskončil a omlouvám se předem všem, kteří jsou trošku citlivější, pokusím se to popsat ne tak moc dramaticky, ale věřím, že to pro někoho bude trošičku moc. Vzal ten svůj nožík, který měl nějaký štěpařský nůž, netuším, jak vypadá, ale najdu vám ho na fotce. A tímto štěpařským nožem ji odřízl obě dvě prsa a vnější část genitálu. Stačí takový popis, víc ne. Všechno hodil do igelitky, zbalil se a odjel zpátky domů. Jí tam samozřejmě nechal ležet. A policie ji mezi tím samozřejmě našla, začala to vyšetřovat. On si doma, a teď začne ta nechutná část, ze všeho nejdřív použil ty prsa, položil si prsa na stůl, položil si ten vyřízlý genitál na stůl, pokusil se s tím mít nějaký styk, taky nebudu rozebírat, a potom, když s tím byl hotový, tak si řekl, že by ho zajímalo, jak to vlastně chutná. Takže si to naložil do solné vody, uvařil si to a pak si to dal prej s pálivou, dižonskou hořticí a s křenem. Překvapivě pro něj prej, protože to jsou to jeho vlastní slova, mu to vůbec nechutnalo, prej to bylo hnusný jako prase, takže to vzal a úplně se vším to prostě vyhodil, spláchl do záchodu a to bylo celý. Takže, jak jsem zmiňovala, není to klasický Hannibal, jak známe z těch filmů a seriálů, protože si to vyloženě užíval a dělal si z toho gurmánský zážitky. Spíš bych řekla, že v jeho případě to byla, já nevím, zvědavost teoreticky a podle jeho vlastních slov mu to vůbec nechutnalo. Takže to rozhodně nebylo nic, čem by potom pokračoval, bylo to prostě jenom jednorázovka. Ale jednorázovka je dostatečně hnusná. Takže tohle byl ten jeho kanibalistický zážitek. Když policie v Brně ohledávala tělo té nebohé Ivany, tak se na tom těle našlo přes 30 bodných ran, které byly poměrně povrchového charakteru, takže právě bylo vidět, že sice jí pobodal, ale aby jí mohl zabít, tak jí uškrtil. Zase se tam namotala ta blbá věc, že se k tomuhle tomu útoku, a upřímně nechápu, jak by se mohl k nějakému takovýhlemu šílenému útoku přihlásit někdo, kdo to neudělal, ale stalo se. Přihlásil se k tomuhle nějaký jordánský student s tím, že jo, že to udělal a jeho důvod, když potom se přišlo na to, že teda kecá, jeho důvod byl takovej, že tím, že se přiznal k té vraždě a že by šel sedět do vězení za tady tuhle tu šílenou vraždu, on se rozhodl, že se k tomuhle přizná, aby zakryl svoje studijní neúspěchy. Prý mu to podle jeho slov přišlo lepší, než kdyby musel svý rodině přiznat, že prostě se dostatečně dobře neučí. Poslední Hoyerova vražda se stala v Praze, kousek od jeho bydliště, a jeho poslední obětí byla Anna Eš, který bylo 51, což je trošku netradiční oproti těm ostatním a hnedka vám vysvětlím proč. Tuhle tu paní si Ladislav vybral na základě vizuálního nějakého prvního kontaktu a zase to byla prostě žena, která ve svém věku vypadala prostě mnohem mladší. Ten útok a vražda se stal 13. října v roce 1981 po 22. hodině a bylo to u můstku přes Motolský potok v Praze 5. A Ladislav Hoyer si tam sedl v parku, nebo se schoval v parku a asi hodinu čekal na nějakou dobrou oběť. Řekla bych, že
Tady to, že tam musel čekat hodinu, než se tam někdo objevil, je možná trošičku spojený s tím, proč nakonec zaútočil tady na Anu, protože bych řekla, že ho to trošičku přestalo bavit po té hodině a prostě jakmile uviděl někoho, kdo aspoň vzdáleně připomínal jeho teoretickou oběť, tak prostě šel po ní. Hojer k ní přistoupil, prohodil s ní všeho všudy asi 4 věty, potom na ní zaútočil, rozřízl jí nožem šaty i punčochy, znásilnil jí a aby ho nemohla identifikovat, tak jí těma punčochama, který přetáhl přes obličej a samozřejmě kolem krku, tak jí uškrtil. Nechal jí tam samozřejmě ležet, jako všechny své oběti, ale hodil přes ní kabát, takže na první pohled nebylo úplně přesně vidět detaily té vraždy, jakým způsobem ta paní zemřela. Její tělo našel až potom druhý den ráno, úplně náhodný svědek. Nevím, proč tam byl tady tenhle ten detail, ale pobavil mě. Svědek, který se snažil v tom křoví, ve kterém ona byla zatažená a vlastně jako by to tělo schovaný, tak se tam snažil vykonat potřebu. Nevím, je to strašně takový vtipný, ale ne úplně, ale mně to přišlo vtipný. A ji našli takovýmhle opravdu velice náhodným způsobem a začalo samozřejmě vyšetřování. A tahle ta vražda jako jediná, podle Hoyerových slov, byla jediná, která ho pronásledovala. To místo jakoby toho útoku bylo plus minus jenom 300 metrů od domu, ve kterým on bydlel a protože tam chodil často, tak mu to nebylo úplně moc milý. Co bylo taky zajímavé a myslím si, že trošičku pomohlo k tomu, aby nakonec Hoyera chytili, byl fakt, že, jak jsem říkala, tady tahle ta poslední jeho vražda ho nejvíc hlodala. Už to trošičku asi i psychicky nezvládal, protože několikrát se k téhle vraždě v hospodě mezi kamarádama přiznal. Nicméně asi známe prostě, jak jsou takovýhle kecalové v hospodách, kdy prostě vymýšlej a nikdo jim moc nevěří. Bohužel v tomhle případě by bylo dobré, kdyby mu někdo věřil, protože evidentně říkal pravdu. Jeho dopadení bylo taky velice zajímavý. Ono totiž původně za tyhle ty vraždy, nebo vlastně za tu poslední vraždu hlavně, protože jak jsem říkala, šlo to všechno od té poslední vraždy potom dopředu. Zatčen za tenhle ten útok byl původně úplně někdo jiný. A to pacient psychiatrický léčebný, který byl schopen říct prostě takový ty detaily, který by mohl znát jenom vrah. Takže třeba ta informace o tom, že měla kolem krku uvázaný ty punčochy, nebyla veřejná informace, policie si to nechala pro sebe a on to zrovna věděl. A když policie přišla s tím, že ho teda zatkne a že za to půjde sedět, tak z něj najednou vypadlo, že to neudělal on, ale že všechny tyhle ty informace, který zná, tak zná od svého kamaráda. Při jedné procházce se prostě procházeli kolem toho místa činu a on mu to všechno říkal, on mu ukazoval to místo, ukazoval mu vlastně, co se tý Aně stalo a všechny tyhle ty detaily, který potom papouškoval policii. Když se ho samozřejmě zeptali, kdo byl ten jeho tajemný kamarád, tak samozřejmě, že jeho tajemný kamarád byl Hoyer. Tím pádem to bylo velice jednoduché si pro něj dojít. Takže 11. února v roce 1982 si policie pro Hoyera přišla přímo do jeho pracoviště, do té sklárny, kde vlastně pracoval a Hoyer se celkem poměrně rychle k té vraždě přiznal, že ano, že to opravdu spáchal. A tím začalo vyšetřování potom to zpětný, jak jsem zmiňovala, protože se přihlásil nejen tady k téhle vraždě, ale během toho vyšetřování tak se přihlásil právě k těm dalším 4 vraždám, takže celkem jich měl 5 a ještě k 18 případům znásilnění nebo nějakých pokusů o znásilnění. Samozřejmě to z něho lezlo jak z chlupatý deky. Nevyhrknul to všechno na ně, na policisty naráz, takže se začal k těm vraždám postupně přiznávat a ke všem se přiznával pouze a jedině písemně. Navíc si vytvořil poměrně dost takový pozitivní vztah, skoro bych řekla vztah otce se synem, s hlavním vyšetřovatelem panem Markovičovem, který podle jeho slov tak vlastně říkal, že ho bral, ačkoliv samozřejmě je to vrah, ale furt je to člověk. Takže se k němu nechoval jako k nějaký bestii, ale choval se k němu jako k člověku a Hoyer to ucítil. A v kombinaci s tím, že nějaký takovej otcovský vzor u něj v životě chyběl, tak se v něm prostě evidentně zhlídnul. Což samozřejmě policii pomohlo ve výsledku, protože byl víc vstřícnej vůči němu a mluvil s ním, dokázal se právě jakoby přiznat ke všem tady těmhletěm vraždám. Policie začala mít takový podezření, že to nebylo tady tohleto těch 5 vražd úplně celkový číslo všech jeho obětí. Nicméně Hoyer začal trošičku jakoby přemýšlet a evidentně co dělá a začal stahovat svoje doznání, začal si to rozmýšlet, že vlastně to teda neudělal. Policie v tomhletom trošičku zauvažovala a řekli si, že
Možná bude lepší, pokud možno co nejrychleji to vyšetřování ukončit, aby jsme ho dokázali prostě odsoudit, minimálně aspoň za tyhle ty, co udělal, než aby jsme riskovali, že budeme prodlužovat to celé vyšetřování a on nám nakonec cukne. Takže to celé vyšetřování bylo nakonec poměrně urychleno a bylo ukončeno, takže je dost možný, to se bohužel už dneska nedozvíme, ale je dost možný, že těch útoků a těch vražd bylo i víc, ale minimálně těchto těch pět je stoprocentně potvrzeno. Předpokládám, že vás vůbec nepřekvapí, že byl Hoyer odsouzen za tyto vraždy a znásilnění a pokusy o znásilnění. Odsouzen k trestu smrti oběšením v pankrácké věznici a to bylo taky vykonáno. Sice se to muselo asi dvakrát prý odkládat kvůli jeho nemoci, ale nakonec byl popraven 7. srpna v roce 1986 v pankrácké věznici. A dostáváme se k motivu našeho vraha. Jak už i sami my jako laikové jsme pochopili, byl to sexuálně motivovaný vrah a byl velice mentálně zaostalý. Nicméně nebyl zaostalý natolik, aby si neuvědomoval, co dělá. Takže rozhodně se nemohlo jednat o nepříčetnost nebo se nemohlo jednat o někoho, kdo byl nesvéprávný. Proto taky dostal trest smrti, protože moc dobře věděl, co dělá. Přečtu vám tady zjednodušený výsledky těch psychologických posudků, abyste věděli, a já to stejně bych to tady jenom četla a vypadala jako, že tomu rozumím a nerozumím. Takže posudky z oboru psychiatrie, sexuologie a psychologie. Podle nich byl primitivní psychopat, byl amorální a sociální osobnost se schizoidními rysy a agresivními tendencemi. Trestného jednání se dopouštěl při neporušeném vědomí a s rozmyslem znesnadnit svoje odhalení. Je schopen své opakované jednání brzdit a korigovat. Jeho postoj k obětem svědčí o bezcitnosti a brutalitě, o absenci alespoň částečného soucitu, výčitek svědomí či lítosti. Navíc odborníci zhodnotili, že nějaká rekonvalescence a po případný návrat do společnosti v jeho případě není vůbec možný. Tím pádem právě potvrdili nebo doporučili ten trest smrti. A takový malinkatý bonbonek na závěr, protože Hoyer si tak nějak, nevím, jestli neuvědomoval, nebo prostě mu to přišlo vtipný, ale ženský bral opravdu jako nějakou věc. Vůbec si neuvědomoval, že se takovýmhle způsobem k žádný lidský bytosti chovat nemůže. Mluvil poměrně dost vulgárně, používal takovej hrozně jakoby jednoduchý jazyk. Byl schopný, když jel v autě s policisty na místo tý nějaký rekonstrukce, tak byl schopný, když viděl dvě stopařky, říct těm policajtům: hele, když je tady zastavíte, tak já je bo a zabiju a ukážu vám, jak jsem to udělal, jo, a budete mít všechny důkazy. Používal takový obraty, jako že jí ubral kyslík, chytil jsem jí za tlamu, zůstala mi pod rukama a tak podobně. Takový prostě obraty, který bych řekla, že normální lidi úplně nepoužívají. A ukončila bych to jeho motem, což je taková rýmovačka, kterou si vymyslel a několikrát ji zmínil a najdete i je v médiích, protože samozřejmě to je něco takového zajímavého. Rýmovačka zní: když se ocas postaví, mozek se mi zastaví. Já myslím, že tohleto je krásná ukázka toho, jakým způsobem Ladislav Hoyer myslel. Takže tohle by byl celý příběh Ladislava Hoyera, dalšího sexuálně motivovaného predátora, který naštěstí dostal, co si zasloužil. Jako vždycky, pokud se vám dnešní video líbilo, budu moc ráda, když mu dáte like a budete ho sdílet s přáteli. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!